Teď ho hrubě nepochopil Ondřej Kudela a Boleslav to stálo míč. Steiner. Tohle to je nadcvičené s Michalem Breznaníkem v náběhu. Osančič. Za tohleho spoluhráči určitě nepochválí. Prováhal ty nejcennější okamžiky na centr nebo na pokračování akce Fleischmann. Gebreselassie. No! Tak tomu se říká zlatá střela v pravý čas. Theo Gebreselassie v momentě, kdy už boleslavští fanoušci sledovali pohyb v tabulce, tak přišla střela z hodně velké dálky, která zaplula do kouta branky Miroslava Millera. Jednak byla velmi, velmi přesně trefená k tyči od Thea a jednak jsme viděli pozdní reakci Millera, který zjevně neviděl střílející hráče. Vidíme, že před ním byl chumel hráčů, reagoval pozdě a už na míč nedosáhl. Velká smůla pro Millera, který jinak držel Boleslav svými skvělými zákroky v celém průběhu utkání, ale na tuhle střelu byl krátký. A velmi emotivní, radostná reakce Jaroslava Šilhavého. Málo kdy se podaří dát gól v závěrečných vteřinách v takhle důležitém zápase. Ještě není konec. Přesně tak. Steiner. A samozřejmě ten elixír v podobě vyrovnávacího gólu dává libereckým křídla Bosančič. Neuvěřitelný obrat dokonává srbský záložník. Liberec pootočil o 360 stupňů kormidlem dějin tohoto utkání. Neuvěřitelně krásný na jedné straně a neuvěřitelně ošklivý na druhé straně, dokáže být fotbal. A prostě to je, proč je tak zajímavý, a dneska jsme viděli, že Boleslav celou dobu měla víceméně utkání pod kontrolou, ale Liberec s dvěmi krásnými střelami v závěru zápasu v tuhle tu chvíli zápas otáčí. Ano, máme další kandidáty do naší ankety o góly týdne, měsíce, možná i roku, a Bosančič to trefil bravurně. Miller na nic nečekal a vidíme, že okamžitě startoval na bránící hráče, kteří zase couvali až do 16 a čekali, až někdo vystřelí. Tak ještě bude mít rohový kop mladá Boleslav. V tomhletom infarktovém závěru musíme počítat se vším. 4 minuty po 90. dal Bosančič svůj gól a Miroslav Miller teď přibíhá do pokutového území protivníka, aby se pokusil ještě o malý kontrazázrak, který už se nekoná. Rozhodčí Paták ukončil zápas, ve kterém to strašně dlouho vypadalo na to, že si odsud mladá Boleslav odveze nesmírně cenou zásilku v podobě 3 bodů za výhru. A až v 92. a 4. minutě dokázal Liberec to, v co už možná jeho hráči ani nedoufali. A přišlo to z nečekaných pozic po střelách.